Vážené dámy a pánové, 30. října se afghánský migrant pokusil na infekčním oddělení Nemocnice Na Bulovce v Praze znásilnit zdravotní sestřičku. Mluvčí Obvodního soudu pro Prahu 8 Petr Novák veřejně potvrdil, že to je legální migrant. Dne 10. listopadu jsem proto v Poslanecké sněmovně přednesl na premiéra Sobotku ústní interpelaci, kde jsem premiéra požádal odpověď na otázku, na základě jakého programu na integraci migrantů, který odsouhlasila vláda, zde tento afgánský migrant žije. Žádnou konkrétní odpověď jsem však ani tehdy, ani dosud neobdržel. Žádám tedy o zařazení mimořádného bodu na program schůze Poslanecké sněmovny s názvem Informace vlády o všech migračních programech v České republice. Vzhledem k tomu, že Sobotkova, Babišova a Bělobrádkova vláda nepřetržitě přijímá do České republiky natrvalo migranty a vynakládá na to ze státního rozpočtu doslova miliardy korun, jak vyplývá z písemné odpovědi premiéra Sobotky na moji interpelaci, tak považuji za mimořádně důležité, aby celá Poslanecká sněmovna a také občané České republiky získali ucelený přehled o tom, na základě jakých postupů vláda migranty natrvalo do naší republiky přijímá. A o kolik peněz vláda okrádá české potřebné občany, a místo, aby pomohla našim lidem, tak utrácí miliardy za integraci cizinců, jako je tento Afgánec, který se pokusil znásilnit přímo v nemocnici zdravotní sestřičku. Je nutné, abychom my i veřejnost dostali odpovědi na tyto otázky. Jakým způsobem byl zlegalizován pobyt tohoto migranta? Tedy byl to člověk, který požádal oficiálně na českém zastupitelství v nějaké zemi o azyl? A nebo vláda či ministři a úřady pod vedením Sobotkovy vlády mu vyhověli? A nebo to byl migrant, který o azyl požádal poté, co nelegálně překročil naše hranice nebo hranice evropského schengenského prostoru? Kdo to schválil? Jak a kým byl tento člověk a jeho minulost prověřovaný? Prostřednictvím jakého programu sem byl tento migrant přijat? Uveďte prosím přesnou specifikaci tohoto programu. Kdo tento program schválil? Podílela se na jeho přijetí nějaká nezisková organizace? Pokud ano, jaká? Jaké peníze byly pro tento program alokovány? Z jakých zdrojů? Kdo je za tento program odpovědný? Premiér Bohuslav Sobotka v reakci na moji minulou interpelaci uvedl, že jakmile zjistí bližší odpověď na tyto otázky, tak je připraven je poskytnout. Od znásilnění již uběhl měsíc a premiér Sobotka stále mě ani veřejnosti požadované informace neposkytl. Žádám proto o zařazení tohoto mimořádného bodu a v rámci projednávání žádám o jasné a konkrétní odpovědi. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD prosazuje od počátku nulovou toleranci migrace v rámci současné migrační vlny. Odmítáme nelegální migraci, prosazujeme zákaz propagace islámského práva šaria v České republice. Říkáme jasně, peníze musí jít našim lidem, ne migrantům. Chceme bezpečnou, prosperující a spravedlivou Českou republiku. Vaše, tedy Sobotková Babišova vláda, však dělá pravý opak a všechny tyto naše návrhy jste zamítli. Uvědomujete si, že kdyby vaše vláda nepřijímala tyto migranty, tak tato nebohá česká žena nemusela být znásilněná? Uvědomujete si, že tím, že přijímáte do České republiky tyto migranty, tak jste de facto spolupachateli tohoto otřesného činu? Máte vy osobně, vládní poslanci, pocit, že je vše v pořádku a pan premiér, včetně pana premiéra, anebo že někdo, anebo nějací lidé někde selhali? Kdo konkrétně, pane premiére a vládo? Budete osobně kontaktovat, a k tomu jsem vyzýval premiéra, tuto znásilněnou ženu a vysvětlíte jí do očí, proč přijímáte africké a arabské migranty do České republiky? A co myslíte, že vám tato žena a její rodina odpoví? Žádám tedy z výše uvedených důvodů o zařazení mimořádného bodu na program schůze Poslanecké sněmovny s názvem Informace vlády o všech migračních programech v České republice, aby si všichni poslanci i veřejnost udělala kompletní přehled o tom, na co přesně vláda vynakládá miliardy korun, za které integruje tyto migranty do České republiky. Děkuji.